Jenom jsem vám chtěl říct na tímhle krátkém videu, že bude za 50 odběratel bude speciální prostě speciální díl. Jo, děkuji za pochopení. Ahoj, mějte se a smějte se. Nezapomeňte na like a na odběr, aby byl už ten vlog. Mějte se a smějte se. Zdravím vás, lidičky. Tak a za 50, teda za 10 odběratelů a za 5 lajků, když bude, a když bude, nebude ještě 10 těch odběratelů, tak musíte dát ještě 10 nejmín těch lajků a natočím speciál. Tak čau.